Pokračuju v Gran Turismu. Doufám, že teďka dojedu další závody. Myslím, že tady mi chybí poslední. Jo, tady nemám pohár. Dám si info, co mě tam čeká. 6 tratí. Výhry nic moc. Ale něco se našetří dá. Doufám, že mi to půjde s tím autem, když jsem mu vyšteloval minule. Tady. No to bych to ještě musel umět zapnout, jo. Takhle. Tady. A tady. Tak si na to zvědavej. Kolik jedna trať má kol, by mě zajímalo. Určitě jako jich 6, to už nebude málo. Doufám, že ne víc. Protože kdyby to mělo víc, tak to bude dlouhý. Dáme si exit, protože kvalifikaci nechci. Klasicky. High speed ring, to mělo být jednoduchý. Tak jsem na to zvědavej. Zase musím přivyknout ovládání, už jsem to dlouho nehrál. 3 kola, tak to jde. No. Tak první dva jsem předjel. Jak to půjde dál? Úplně jsem nevystartoval tak, že bych byl hned první. Ale... Aske. Nemá to vyštelovaný, ty tlumiče. Jak mu to tam lítá? Co to je za amatéra? Když dá pár milionů, já mu to rád sešteluju. Hlavně, že má růžovou zase. No. Když už to neumí seštelovat, tak se nabarví aspoň na růžovou. Aby všichni viděli, aby byl něčím výjimečný. Ale to je první raz, dva. Jsem to tak vymakal, že teďka nemá nikdo šanci. Když tady není hlína moc jako v zatáčkách, kde nemám kde vyletět, tak je to v klídku. Doufám teda. Akorát na té rovince mi to moc nejde, no, to je pravda. Takže úplně zas tak v klídku to není. Ale na zatáčky dobrý. No doufám, že dojedu první teda. Já už jsem to bral jako jistotu. Ale on taky nejde úplně čistě. Co tam vymýšlí? Co to mělo být? Nějaký amatéři. To ani já tohle to nevyvádím. Ne, já jsem se chtěl podívat dozadu, tímhle druhým. Takže poslední kolo. No, mi to nejde prostě za tu 6, no. Já to mám úmyslně tak udělaný, ale... Aby mi to sedělo. Bych to mohl poladit možná, ještě trošku, abych tu 6 tam vůbec neřadil, takže to je zbytečný, když to nemá výkon. Ale až tam bude někde nějaká dlouhá trať, tak tam asi do toho budu muset hrábnout. No. Tam mi všichni ujedou. A no, možná ne. Když tam bude dostatek zatáček, tak nebudou mít taky šanci. A je to doma. No, tak to byla pohodička. No, takhle, kdyby to šlo furt, tak je to v klídku. Plus 2 sekundy skoro za mnou ten druhej. Jsem tam jediný Viper. Tak navalte prachy. 2 nový rekordy jsem udělal. A to mi to ani nejde za 6. 20 tisíc. Další session. Kvalifikaci přeskočit. Cože to je za trať? No to je jedno, kvalifikaci bych nejel stejně. Jo. Prostě rovnou vyhraju a je to, na co se zdržovat. Trial Mountain. Tam bude hlína. A nejhorší jsou takový ty zatáčky, který nevím jak projet. Jako jestli brzdit nebo přidat a člověk se
100 milisekund splete, nebo to udělá jinak, no to je přesně ono. Akor ještě před cílem. A už je to všechno v háji. Čím víc zatáček, tím na to mám lepší auto. Tu, co dělá? Zase ten růžovej, on si to furt nedá seštelovat. Takový speciální hodiny ve vzduchu tam hodil. To jsem ještě nevěděl teda, že by počítač dělal takovýhle věci. Se to asi naučili ode mě. Trošku jsem teďka vyšel ze cviků. No, na to, že jsem to asi měsíc nebo možná díl nehrál. To asi díl. Možná pár měsíců, tak to není zase tak zlý. No, tady mi to nepojede. Tady budou mít šanci, ale zatáčky jsou moje. Hlína, ta se mi taky nelíbí. On to tam taky zasek. To se mi líbí, když jsou takhle blbí. To je aspoň nějaká zábava, že se tam něco děje, a ne jako dnešní formule třeba, kde se nic neděje. Ani se nesmí dít, ještě jim to zakazujou, kdyby se něco dělo. Já přes sebe nevidím, sakra. Je to zatáčka, o který jsem mluvil. No, přesně ono. A tak musím jim dát trochu šanci, že jo. Kdybych byl furt první, tak je to nuda. Třeba o něco vždycky bojovat. Bude si někdo házet ty hodiny ve vzduchu. Se dokonce nadskočil teďka. Tady, když si dobře nadjedu přes tu zelenou, nebo zelenou, vidím zelený auto, říkám zelenou, přes tu žlutou čáru, tak to krásně jde vytočit. No, ten žlutý pruh. Tady už ne, tady už je to horší. No a jsem první, takže ještě dost času, ještě jedno kolo. Bych je ale nemusel nechávat předjíždět. To je ale široký okraj, tady ten obrubník, že se tam vejde na něj celý auto, to ani nevím, jestli v reálu tak je. Přišly ty obrubníky vždycky takový, jako prostě obrubníky normální. Ježíš, tady to tam ode mě bude omlácený to místo. Vždycky do něj to narvu. Ale teďka už to tam nesmím narvat, protože to radši přibrzdit. Protože teďka bych nevyhrál. Potřebuji nabrat body tam, kde to jde, až abych měl rezervu tam, kde to nepůjde. Jak ztrácím kontrolu nad řízením. Minulý kolo jsem to tady jel tak krásně sebejistě. Tady bude ten pruh. Takhle? No, skoro. A jo, vyšlo mi to dobře. Ten nějaký ty pomalý auta jsou úplně skoro v půlce. Já tam nebudu koukat. V půlce mapy. Jen to nějak nejede. Teď se ukáže, tady si to narvu po třetí do zdi. Jestli jo, tak to bude zlý. Musím hodně přibrzdit. Dobrý. Povedlo se. Zelený tam už vyjížděl. Takže druhý první místo. Takhle to jde rychle, pěkně, tak se mi to líbí. Plus minuta, teda minuta. Tak dobrý zase nejsem. Sekunda půl. Ne, jsem na replay. Tak, zase nový rekord. 20 tisíc. To asi můžu urychlovat tady to načítání. Cože to je? Grand Valley. Nebo Grand Valley.
Nebude to po tmě? Nebude. Ježíš, to je tadle, tam, kde jsem jezdil těch 60 nebo 90 nebo kolik kol. Nekonečno kol. Tak to bych měl mít pořádně natrénovaný tohleto. Že na tohle jsem štaloval to auto. Tady to nešlo bez toho vyštelování. To krásně sedí, můžu brzdit i do zatáčky skoro. Docela odvážně teda. Ten zelený je nějaký drzej, dobrý. Jsem dokonce brzdil v zatáčce, kde vůbec nepotřebuju. Tohle nebylo dobrý. Vyšlo to dobře. Když oni mi tam překážejí, asi pak nemůžu dobře nadjet kvůli ním. Když je potřebuji předjet ještě ke všemu. No, to zvládnu všechno při jednom. Tady bylo nebezpečný přidat do té zatáčky. Už to hodilo smyk. Ale tady mám neopotřebovaný kola. Kola. Takže tady je to v pohodě. No, mám špatný čas. Ale já jsem vlastně startoval, takže jsem nebyl rozjetý. Tady jsem měl mít 10.5, měl jsem... asi 10... hodně. 10 něco. 10 víc než 5. Jsem viděl, že tam urvu to zrcátko. To je zajímavé, že tady u té hry, jak to má malý rozlišení, tak do dálky sice moc vidět není. Ale nikdy mi to nějak extra strašně nevadilo. A když jsem na PlayStation 2 hrál nějaký Gran Turismo asi 3 nebo něco. Pro 2. Takže to byla rozdělená obrazovka. To tam se to vůbec nedalo. Tam vůbec nebylo poznat do jakou... do jaký strany zatáčí zatáčka. A to jsem hrál Gran Turismo na PlayStation 1, i pro 2 jsme to hráli. Ale to jsme asi nezávodili moc, jsme jen tak blbili. Protože tam by nemusel, nesměl by vidět už vůbec nic. Se to zkouší. Zajel do toho písku, nezajel? Jak je to možný? Co to je za auto? To musím zjistit. Tak a toho tam je. Jak to tam prosvištěl, jakoby nic? Koukám na něj a jedu tady smykem. Bych ho potřeboval poslat do písku, aby dal pokoj. Kolik mám čas? 1.7. Málo. Teda moc. Ale nejedu na čas, jedu na místo. Takže vůbec mě nezajímá žádný čas, musím hlavně dojet první. Takže je otázka, jestli musím, protože mám už 2 výhry, takže kdybych nedojel úplně poslední, tak by se asi tolik nestalo, když bych to potom třeba napravil. Zelený daleko. Doufám, že teď na potřetí, když už teďka zrovna nutně potřebuju nevyletět z téhle zatáčky, takže nevyletím. Dal jsem si radši trošku záležet, přibrzdil jsem trošku víc. Ale zelený je někde jinde, není za mnou. Ani přede mnou. Co to za bezbrždění? Ne, přes hlínu ne. Růžovej jo, on už to sešteloval. Doráždí. No, tak to je. To je pěkná věc. Zelený je třetí, jo? Já jsem se potřeboval podívat, kde je ten zelený, no. Takže třetí, teď už to vím, no. A bych bez toho nemohl dojet do cíle, kdybych tohle nevěděl. Asi tam vyváděl něco podobného jako já teďka. Proto se propad z druhého místa až na třetí. Na čtvrtý.
Tak rád růžovej mě předhonil, no. Jsem se mu posmíval, oni na to vlítli v garáži, seštelovali mu to. No, tady na rovince ho nedoženu, ani kdybych nejezdil bahnem. Ty parchante uní! No to je tím, že tady nemám zrcátko. Teď na zrcátko ho krásně zablokuju, no třetí. No. No na to, že jsem tam hodil hodiny, to ještě jde, no. No tady ho předjede, už je autopilot, no. A teď zase nevím, on byl čtvrtý, jo. GTO Twin Turbo, to je ten zelený asi. Ne, nevím. A já jsem furt první, 22 bodů, druhý 16. No a teď mi dají nějaký, já byl jsem nový rekord. Teď mi dají nějakou almužnou 5000, no, to nekoupím ani vejfuk. Já už mám teda všechno nakoupený, takže nic nepotřebuju. A třeba se vyskytne závod, kde budu potřebovat jiný auto, víš to? Doufám, že ne teda. Ale asi jo. Protože tam budou ty japonský závody. Teda ne tady v tom šampionátu, ale jinde. A tam to bude chtít určitě jiný auto, než mám tohle. No tak to bude ještě komplikace. Ale tady je to zatím v pohodě. Tenhle šampionát bych mohl dojet. Special Stage R5. A to je pod mě. Aspoň tady není bahno. To je zase výhoda. Jestli to bude s tou zdí uprostřed, tak to bude moje smrt. Doufám, že to nebude. Jak se pozná na mapě zeď. Tady asi... To bude určitě ono tam nad tím... Nad tou červenou tečkou, teďka ten oblouk. To bude určitě, tam bude ta zeď. Tohle bylo Subaru podle barev. Jestli tam něco takového existuje. Růžový. Ten parchant. Neumí to seštelovat a pak vyhraje. Zelený zase první. Ale to je dobře, že nedojel první předtím, protože nemá teďka hodně bodů. Takže mě tolik neohrožuje. Kdyby dojížděl furt druhej, tak to bude nebezpečný. To nebyla ta zeď, co jsem myslel. Tahle byla ještě dobrá. Sice mě hodila na pátý místo, ale to je v pohodě. Ale růžovej, už to má se roštelovaný. Mu to nezatáčelo dole asi. Co ten tady otravuje furt? Mně to ani nesvítí, tak tady mám závodit, když nemám zapnutý světla. Čekaj, si musím podívat. To budu mít chvíli času. Asi mi to svítí. Myslím, že ne. A to začíná být kritický. On svítí, ale ne na cestu. No. Kolikátý jsem? Třetí. Třetí a nic před sebou nevidím, to není dobrý. Ale není tady ta zeď, co jsem si myslel. Asi bych opravdu měl ještě šáhnout do té převodovky, aby mi to tam neřadilo tu šestku. Mě to zpomaluje. Už to chtěl házet hodiny, já to moc dobře viděl. Tady byly ty serpentíny hrozný. Ne, to ještě není ono. Je to ještě jakž tak jde, tady ta zatáčka a potom. To je blázen. Růžový blázen. Ten tam lítá 2 metry vysoko, doopravdy, ale co to mělo za sebe? Už se v tom zase hrabal, v tom nastavení asi. Ne, jenže blbý je, že já jsem projel celý kolo a nikoho jsem nepředjel. Málem mě předskočil růžový akorát. Tak tady asi první nebudu, začíná přituhovat, sakra. No, zelený. Zelený je druhý, jo. Tak aspoň zelený ho dát. Tak zatím jsem ho dal, jsem druhý. Doufám, že to ustojím. To by bylo taky dobrý, protože růžovej není první, takže nebude sbírat body. Bude sbírat body nějaký cizák na prvním místě, když tak to je dobrý. Třeba by to nehodilo hodiny, když jsem ve smyku, jsem opatrně s plynem.
Tak ty serpentiny nám rád. Jsou pomalu, ale rychle. No. A ty to má nějaký rozštelovaný trochu. Takže druhej. Jo, tak to bych měl být furt první celkově, ale snad. Si myslím. Já nevím, jestli do té převodovky mám hrabat. Abych to nerozšašil nějak úplně. Protože když to rozhaším, tak to bude mít menší akceleraci, ale nebude to řadit šestku. Což nevím, jestli úplně chci. Ale jako jelo by to rychlejš, ne? Zase. Na rovince. Tam se ani nekoukej, jestli jsem furt první. A myslím, že jo. Deep Forest. Tam bude rovinka. Se aspoň podívám na tu převodovku. Jak to tady vypadá? Ta šestka, nebo že bych jí dal nějak? Pětka. Čtyřka má převod stejně, jako se točí motor, tak rychle se točí kola. A tohle už se točí rychlejš než motor, pětka. To ještě zvládá. A tohle o polovinu rychlejš než motor. Takže mi chcete říct, že když to nastavím stejně, to bude stejný jako pětka. No, vypadá, že jo? Že to je na nic. Já to dám jenom o trošku. Zkusíme to takhle. Horší to nebude, no. Protože ono to za tu šestku jelo vlastně pomalejš, to zpomalovalo. Takže maximálně to nebude zrychlovat. Dal jsem to tam. No, to bude ale dost málo. No, zkusíme to. Uvidíme, co to udělá. To přetočím. No, zelený zase klasický první. Ono mu to jde asi v té kvalifikaci, ale pak už potom moc nejde. Růžovej. Zatím neskáče 2 metry vysoko. Co je? Jsem ani nezabrzdil a hází to smyky. Nějaký divný silnice jsou tady. Sakra. Jak jsem vyšel ze cviku. A to je ten šutr, do kterého vždycky bůrám, a tentokrát se mu jenom volís. Nevidím přes sebe, sakra. Chtěl by to tu kameru trošku vejš. Jsem čtvrtý. Ale zelený už je dobrovolně třetí. Už je čtvrtý. Růžovej útočí na první místo. Se začíná nějak dovolovat. To asi seštelovali. Ale přibližuju se. Tím, že ho sejmu,
Teďka jsem dokonce tady pomalejší, takže nenarvu to tady do toho šutru, ale těsně teda. Nebo mi tam nenechá místo, já stejně nějak nemám výkon na to. Jsem druhý, ale slyším ho hned za sebou, takže to úplně není jistý místo tohle, že jsem se tady nějak takhle rozhodil, no. A tím, že mi tam bzučel do ucha. No ale s třetíma místama takhle se vyhrávat nedá. Musím se začít se vyhrávat. A to se mi tady asi nepovede, jak na to koukám. Mě namlsali v těch prvních kolech, tratích, a tady už mě to nějak nechtějí darovat. Toho růžovýho se ještě brousím zuby. Tohle prvního určitě ne. Možná, že by tady vyvedl nějakou ptákovinu. Tam tu šestku tady ani neřadím. Jsem si myslel, že to bude jiná trať. Jsem si myslel, že to bude ta, která už tam byla. No tak to nevadí. To nic jiného neovlivňuje. Dobrý. Tak jsem druhý. Tak jak je na tom žebříček? Výsledek 28 plus 6. No už jsem druhý. Máme stejně bodů. To je blbý. Teď musím vyhrát, nebo aspoň nesmí vyhrát červený. Se nový rekord. Já nevím, kolikátá trať to je. Kolik jsem jich odjel? 3, 4, že by tohle byla, a teď bude 5. Možná. Special stage, to je tam krátká kulatá, ne? Ne, to je zase v noci. To bude ta s tou zdí určitě. No jo. Tak to bude moje smrt. Se tam zase zaseknu. Budu první a zaseknu se tam a budu poslední. No, to už vidím jenom tu mapku, jak to vypadá šíleně. Ale to oni neumějí, ty zatáčky. Měl mít šanci spíš. Jau, co dělá? Za druhej. Zelenej zase vepředu. Klasicky ze začátku. Se o mě opřel, teď se opřu já. No, taková první objížďka. A ježiš, tady bude ta zeď. Zkušený kolo, když se to naučím. No, tady je ta zeď. Budu ztrácet nejvíc, protože se budu nejvíc bát. Přežil jsem to, nezasek se na místě, je úspěch. Tady nevím kam, vůbec jsem neviděl, kam ta zatáčka vede. Kvůli tomu, že ty šipky jsou tak strašně roztažený po tom mantinelu, že vůbec není poznat, na kterou stranu vlastně ukazujou. Červený. No a jsem pátý. Bych zase řekl, že to zatáčí ta silnice doleva, teda doprava, ona zatáčí doleva. Nevidím to dobře. Ono jim to nějak dobře sedí a jede. Nevím, jak je to možný, protože kdybych si vzal ty jejich auta, tak to dopadne úplně katastroficky. Já prostě mám plný rejt a nezatáčí to.
Takže bych musel víc zpomalit a oni to vytočejí, i když jedou rychlejš. A už to mám šestku. Už mi to aspoň nespomaluje, tak... O toto mám lepší. Ale moc mi to nepomáhá. Lepší je koukat na ty cedule, co jsou nad tratí. Jdou poznat aspoň. To málem převrátil. Ale úplně nejlepší je si to zapamatovat. No. Když to hraju po dvou měsících, tak to je potom těžké. No, takže to taky nebude stačit prostě mít vyštelovaný auto nějak. No a tady se zaseknu. No, jsem furt pátý. Jako zatáčky, mě to projíždí dobře, ale stejně to chce házet smyky, ale jim to taky projíždí dobře. Podle mě oni cheatujou. Jako minule, jak jsem si koupil to speciální auto, který byl furt na prvním místě a pak jsem s ním nebyl schopný vůbec nic ujet. A bylo právě, myslím, nějaký to Twin Turbo. A ještě to bylo blbý v tom, že jak bylo přeturbený, tak když jsem se potom někde zasek a chtěl jsem se rozjet, tak jsem se nemohl rozjet. No, nešlo do otáček, to hodinu, než se to rozjíždělo. Jsem čtvrtý, no, tak to je zlý. Ještě jedno kolo. No, tak tady první nedojedu. Tak to bude těžší teda. Tenhle šampionát. No, když to tady opírám o zeď, úplně zbytečně. Růžovej to schytal. A je mu to jedno, klidně si jede dál. Tak já ho popostrčím, aby vyletěl. A on si to ukočíruje a já hodím hodiny. Takhle se to nedá. Nemůžu to tady restartovat. Jenom tuhle trať. Já si chtěl moc, no. To ani nemusím zkoušet pauzovat, protože vím, že to nepůjde. Aspoň jsem se dotknul té zdi. No, nejde to. No, jsem se tam trošku obouchal, ale projel jsem to dobře, na můj styl. Parchan, to je jeden aspoň toho růžovýho, kdybych dal. No. No, teď mě to vyhodilo. Jeď! Já ho ale dostávám jenom na tom, že on musí víc brzdit do zatáček. Nebo více bojí. Já ho ani... No, protože... Asi protože mi to tak hodně sedí, tak prostě nemám tu akceleraci. Takovou. Jenže kdybych si to snížil, ty spoilery, tak to budu házet hodiny na rovině. To bych vůbec ani neprojel, i takhle házím. No, červený zase první, jo, nebo dokonce druhý. Twin Turbo je první. No, dva body mi chybí, nebo tři dokonce na první místo. NSX. To bude nějaký Nissan. Je na prvním. No, sice dělám nový rekordy, ale končím třetí. Ještě chci tráť. Nějakou, kde vyhraju a nahraju 10 bodů dopředu. Jak dlouho to načítá, to už tam žádná další nebude. Ne, stříbro. A proč? To nejde. To musí být zlato. Tak znova. Tak hezky mi to šlo na začátku.
Prostě musím být lepší. Že bych ten spoiler trochu odlehčil malinko. To je blbost. To mi pak nepůjde. Já aspoň kdybych ho odlehčil vepředu, pomohlo by mi to k ničemu. Aby to nebylo tak připláclý k zemi. Ale i takhle mi to hází hodiny v zatáčkách. Nechtěj po mně snad, abych si vylepšil nějaký jiný auto. To budu dělat, až budu muset změnit auto. Až mě tam s tímhle nepustí. Tady to by mělo být úplně v klidu, tyhle ty první dvě tratě. Zase ten zelený a červený. Asi jezdí pořád všichni stejní. Teď v tom šampionátu, že by byli předvolený. To je škoda, protože jinak by se tam mohli nalosovat nějaký horší. Mohl bych to mít lehčí. No a po prvním kole jsem první, takhle by to mělo vypadat. No. Teď se poznávám. A tu šestku jsem naladil dobře. To je akorát teďka. Dokonce trošku i zrychluje. Tak to bylo určitě tím. Mě rozhodilo, že mi to bralo výkon na rovince. Teďka už to půjde. A pořád ještě nevím, jestli je lepší, protože docela si myslím, že je. Že je lepší do zatáčky přibrzdit a pak přidat plyn. Že to je rychlejší, než prostě jenom pustit plyn. A projet to bez plynu. Ale to pouštění plynu je bezpečnější. To mě tolik nerozhodí. Se dá dobře štelovat. Někdo mě sleduje na mapce. A nechci koukat na žádnou mapku. Co to vypadá jako ten kastrolák? Snad není on. Ten byl slabý. Radši to nebudu zkoumat. Tak, a je to. A podle těch 4 pixelů, co tam vidím, ten zelený a bílej, tak to je ten kastrolák. No tak první místo, to je jasný, že jo. Možná už jsem udělal i rekord znova. Kastrol, to říkám, ho vidím. Stačí pár pixelů a poznám ho. Zrovna druhý, jo, duel. Aspoň tady vydělám prachy, jo. No jo, když říkám, nový rekord. Bonusový kredit. Celkem 438 tisíc už mám. Za to by se dalo něco vylepšit. Tak, teďka bude ta pískovna, ne? Nebo co? Tu nemám rád. Ne, to je Trial Mountain, to je něco jiného. To je něco, nebo já nevím. Já myslím, že to není pískovna. Kdyby to pomenovali normálně, jako třeba pískovna, že jo, tak každý ví. To je nějaký zkušební kopec, no. Tady je ta rovinka, kde mi ta šestka nestíhala. No, kastrolář. Přede mnou čtvrtý, pak tam útočí na mě. Bude tady zase někdo skákat 2 metry do vzduchu. No, to oni to vůbec neumějí, se tady bojejí. A pak stejně nevyhrajou. Subaru. Má ikonický barvy. Sakra, jak se mi to naklání. To střihnout, no teď jsem to střihnul. Úplně blbě, to je mimo ten žlutý pruh. Tady je ta rovinka. Je to jako sice do kopce a z kopce, ale je rovinka.
teď jsem se odvážel držet i ve smyku plný plyn a skorigovat to. Ušlo to. Tak sakra, nech mě předjet. Bych stejně taky zakázal. Já bych to spíš povolil vlastně. Zrušil bych zákaz, jak v těch formulích nebo kde. Já jsem teda nikdy ty pravidla nestudoval. Ale vím, že když někdo někoho předjíždí, nebo má na toho předjet, chce ho předjet, tak ten před ním mu musí uhnout. To bych prostě zrušil. Hezky, ať blokuje a ten druhý, ať se snaží. Pak se vysekají oba a vyhraje ten třetí. To byla zábava. Takže jsem první. A tohle je ještě taková hodná trať. Hlavně oni jsou takový nějaký přiblblí, že se tady bojí. I tady na té rovince, tady jsem čekal, že mě všichni předjedou. Oni ani takový. Oni určitě to na schvál vylepšou ty svoje dovednosti. Člověk si tady v prvních dvou tratích myslel, že jako na to má v pohodě. A pak jsou lepší a lepší a už na to nemá. Mě to trošku rozhodí vždycky, ty hliněný konce, už ho slyším. První, druhý kolo, to je ještě v pohodě. Tak, a teď poslední kolo, to můžu konečně zkazit a hodit hodiny. Když se do něj dobře nadjede, tak je to v pohodě. Tady si nadskočím srandovně, no, za radosti. Jenže problém je, že když si nadskočím, tak ve vzduchu mi to nezatáčí. Taková trošku nevýhoda. To vypadá za mnou, že se tam blíží Subarák. To je asi slovensky, ne? Subarák. Přemýšlet. Ale ono je lepší někdy nepřemýšlet nad tím závodem tolik a pak člověk najednou zjistí, že je první. Už teda já jsem, ale rád bych, aby to taky skončilo. Ne, tady ten široký obrubník a teďka ta zatáčka, do které musím přibrzdit. Tady je ta první, tahle by ještě šla, ale když tady do ní nepřibrzdím, tak tady to narvu do zdi. A teď je to dobrý. Tak. No, takže. To by bylo. To mi šlo o poznání líp, než předtím, když jsem to hrál poprvé. Takže 18 bodů. To je furt malej náskok. Nový rekord. Total time. Abych klidně neměl žádný rekord, ale hlavně, abych byl první. A teď začnou problémy. Teď začne tma, ta mě rozhodí. Grand Valley Speedway 1. Já to nechci vidět. Tady jsou ty zatáčky jakový. No to není ono ještě. Tak tohle bych měl dát ještě. Tady to mi šlo. To je jenom, že jsem... No to není úplně lehká trať. Mám tady hodně. No, ale spíš to bylo mojí blbosti, že jsem tohleto prohrál. Možná kdybych tohleto vyhrál předtím, tak bych i celkově vyhrál potom ještě. Ale když tady jezdím pískem hned v první zatáčce, tak jako, co na to říct, ale to jenom proto, že oni mi tady překáží, až budu první, jak to bude v pohodě. Jsem si nemohl pořádně nadjet kvůli němu, Subarák se nemá na co vymlouvat, tam nikdo mu nepřekážel snad, stejně to vzal polem. Ale oni tady si tak vyberou, já bych chtěl, když zajede do pole někde,
Tak aby to taky otočil do protisměru a byl poslední, už to nikdy nevytáhl jako já. Málo jsem rozdělil. Ale zatím všechno v pohodě. Jsem sice čtvrtej, ale to je ještě dobrý. Jenže oni... Tady je potom nebezpečí, že oni ty vepředu se utrhnou a už je pak nedožil. Když to mě tady furt někdo překáží, ten kastrolář. Jsem třetí. Vím, že bahínko u kraje jsem jednou podcenil, zahal tam kolem a dopadlo to špatně. Když to vypadá jako betonový tunel, tak za ním hned po kraji je bahno. Zelený je červený, naše klasická skvadra. Není to čtveřice, skvadra, jako kvad. A jsem druhý. Zelený přede mnou. Jo, to jsem si přesně říkal, že se stane, protože to už bylo moc. To už jsem stál dlouho na brzdě. A jsem pátý. Nebylo by lepší trošku přibrzdit víc a být furt druhej? A zase, kdyby mi to vyšlo, jak by byl první. Ne? Ale tak ještě to není ztracený. To rád dohází hodiny, člověk musí mít lehkou ruku na plynu, teda ruku. No, ruku, no. Kastrolář. Jsem třetí. Tu zatáčku nemám rád, je taková jako nicotná, ale blbá. Mnohem lepší je tady ta záseková před mostem. Čas 1.4 u mostu, jo, sakra, jsem nějaký dobrý, čekal jsem 1.5. A to mě tady všichni překáželi. Tak, už jsem zase druhý. A už jsem první a do pískovny hodně brzdit předem, ne až potom, protože jak mě to rozhodí, tak to už se těžko rovná. Klidně, ať mě tam znova předjede a pak ho dostanu normálně. Tak. Pěkný náskok. Mě tady bude dohánět, tady na té rovince. Šestka už pěkně maká. Tady už začnu brzdit předem. Přerušovaně hezky. Tak. No, jak to hezky jde. Kde je on? Daleko. Tady to ještě správně ubrzdit. Tak se dá taky vylítnout občas, nebo hodit hodiny. No teď už by to mělo být v klidu, pokud tady jim to nenarvu do nějaký zdi, kde mě to úplně zastaví nebo otočí do protisměru. Zastal, výjížděl. No tady je ta hnusná zatáčka ještě. Mírná. Na ní se pořádně nedá najet. Vlastně s ním mám problém vždycky. No i kdyby se do ní dalo najet, jakože asi dá, tak jako trefit se tam tu chvilku. Musel zkazit leda úplný pako. A já se o to snažím, to zkazit. A skoro se mi to daří. Ne, teď už to nejde zkazit. Takže tady i přibrzdím dokonce, ne? Jenom pustit plyn, tak. A je to, ten první. No. Tak mám nahraný nějaký body. Teďka začnou ty tmy. Tak kdyby se dostatečně dobře střídali na prvních místech přede mnou, jako předtím, tak bych to mohl mít vyhraný. Kdybych to nějak tak jako udělal jako minule. 27 bodů a druhý má 14. Takže kdyby teď vyhrál ten poslední, tak je to úplně v klidu. Nový rekord. Dokonce i traťovej, ne jenom celkový. Za chvíli budu mít 500 tisíc už. No, teďka bude noc. Tam je blbě vidět, blbý zatáčky.
A ještě oni tam jezdí dobře. Nevím, jak je to možné. Tady se bojejí, ale tam se prostě nějak nebojejí. A ještě jim to sedí. Se ukažte. No se radši neukazujte. To se mi tady blokuje. Poslední a zkouší tady něco na mě. No, poslední jsem byl já, no. Ježiš, koukám skrz zeď. To mě tak rozhodilo, no a teď no, už mi to nejde. No. Se člověk koukne skrz beton a člověka obvykle rozhodí, no. Takovýhle zážitek. Hlavně se nesmějte vepředu utrhnout. Pokud jedou ještě tak nějak jako v kupě, tak to jde. A jakmile se oddělej, tak to už je nějaký podvod. Já tady skoro nic nevidím. V tom vedne to ještě jde, ale tady to už je úplně... Já jsem si hodně přibrzdil. Zelený to tady nějak schytal. Asi tam zkouší dělat ty hodiny, co já vždycky umím. No, ale jsem čtvrtý teprv. Někoho vidím. Tady nevím, jestli jsem měl brzdit. Radši jsem brzdil, ale možná kdybych to prolít, by to bylo lepší, jsem druhý. Ale Slovák je přede mnou, Subarák. Cože se tam cpe tohleto? Bratia mají být na prvních místech. Ne, tam je zeď, tu znám. Teď ho dám. Nečekal, že bude brzdit do zatáčky. Mi to nevyšlo, ten můj plán. Co to tady? Opatrně jeď, ne, dodržuj pravidla. Já můžu porušovat. No, se vyplácí tady člověče brzdit. Tam byla zítka. Ne, jsem mu tam zcvaknul. No, třetí, no. Byl jsem první. Na rovince Subaráka jsem dal, jo, co to je? Takže on to má naštelovaný ještě víc dopomala než já? To je proto jim to tady sedí. To je blbost, takže... To já bych nemohl, to já bych furt hrabal. Jsem první, jo. Zatáčky, tady má být cíl. Ale tenhle to tam rve, to je strašný. Ten první chvíli. Tady nesmí hodit hodiny, tady je to blbý. Chce to hodit hodiny, ale ne. Jsem sice třetí, ale ne, hodiny jsem nehodil. Zatím. Tak jako nezbláznili jste se všichni, nechte toho. Když Subarákovi to najednou jede. Co tam blbne? No takhle blbně, to je dobře. Jsem druhý, to mi stačí. To stačí, takhle kdyby to skončilo. A ono to tak skončí, protože oni nemají... Subarákovi to nejde na rovině. Tak aspoň druhý, no. Ještě je tam zneškodnil toho druhýho. Se tam poprali a já se směju. Takže červený vyhrál. Tak červený už je odepsaný, teďka už zase nemusí vyhrávat. První. Takže jsem první, 33 bodů, druhý má 18. Že i kdyby vyhrál ten druhý, tak furt budu první ještě. Zatím je to v suchu. Nový rekord. Ne na kolo, ale na celý závod. Tak. Můžu pokračovat dál. V krasojízdě. Už to teda tak krasojízda není. No. Deep Forest.
Tady jsem si myslel, že by mi to zase šlo, ale nešlo, takže už se bojím. Doufám, že se zase poperu. Kde je ten braťo? Brašule, kde jsi? Tamhle vepředu. Sejmi toho první... Ne, červenýho sejmi. Červený nesmí vyhrát. Nesmí být první, takhle. Mě ohrožuje. Ale on je poslouchá, on sám s ním bojuje. To je spolupráce. No, tak se mi to líbí. Ježiši, se nějak rozhazuju. Kastrol to tam bere trávníkem. Ale slovačisko tady to do, a do šutru, no. Sakra. Kastro zase. To bym přece neměl mít šanci. Ale já nevím, jak on to má naladěný. On to má naladěný možná ještě víc dopomala než já. Bych viděl tady bych to neviděl, protože tady rovinka není moc velká. Já nevidím ani před sebe, natož to, co chci. No, a takhle to přesně vypadá. No, jsem čtvrtý. Kdybych byl první, tak bych ještě s nimi jakž tak bojoval, a oni se takhle utrhnou a tady pak už je nedoženu nikdy v životě. Když je můžu blokovat, tak oni nemůžou jet, no, ale takhle. Když je tam nechám se rozhánět, tak to je blbý. Kastrol se to už taky naučil, už tady neskáče. Jsem si dovolil moc. Jsem úmyslně chtěl trošku jít přes limit, ale neměl jsem to dělat. Čtvrtý místo. Úplně nejlepší výsledek. Ještě jedno kolo mám před sebou. Tady si blbě nadjíždím úplně totálně. Tohle se dá projet krásně, záleží s jakým autem, ale když se dobře nadjede, tak... Ale už někdo dohání, ho slyším. Tohle nebude dobře zajetý kolo. Budu rád, když budu čtvrtej. Jak to tady za sebou slyším. Ani toho kastroláka nedojedu. Protože mu tam nikdo nepřekáží, že? Tak to pálí v klidu. Teď jsem to podal na plný kotel. Tady jsem ztratil všechno, co jsem nabral. A tady bych stejně musel brzdit kvůli tomu šutru. Tak stejně budu brzdit. No a je v čudu. A já doufám, že vyhraje ten Slovák aspoň. A ne, ten červený. Hele, červený. Kastrol a červený, takže Slovák bude první. Nebo? Ne, to zelený. Ne, co to je za barvu, ani nevím, to je úplně nějaký jiný. To byl nějaký... Jsem ho předjel a nic. To byl poslední okolo, cože? To snad tady nejde, ne? V tak krátkém závodě. Co to měl být? Já už jsem se radoval, že jsem někoho předjel. Ne, Subarák je tamhle. To je špatný. R32 GT duel první, no, to je, myslím, že ten červený. Jsem furt první, no. A když teď já vyhraje červený, tak už budeme mít stejně bodů a já budu na druhém. To je ta nespravedlnost. Tak, jak teďka zařídit, aby červený nevyhrál, no? Nemusím být první, ale červený nesmí vyhrát. To se bude dělat blbě, protože on bude chtít být první. A ještě bude noc. A to bude s tou zdí. Tam mi to nešlo vůbec. To je špatný. Jeden bod, sakra. A pak už, myslím, není žádná trať. Kde bych to mohl napravit? Se vsadím, že to skončí tak, že budeme mít oba na prvním místě stejně bodů a on bude první. To už vím. To je přesně tak. Jediný, co mě může zachránit, že nevyhraje tentokrát červený.
Nebude první teda. Stačí, aby byl druhý. Jestli jsem to dobře spočítal. Jo, opravdu tady ten strakatý je poslední, jsem mu předěl okolo. A nebo byl tak dobrý? Ne, nebyl, když mi to neubralo pozici. Tak dost mudrování. Soustředit se, abych zatáčel aspoň na správnou stranu, kam vede silnice. Možná bych chtělo víc brzdit. Je to jako závodní hru a ne jako destrukční derby. Tak by jsem to možná... No ale oni taky to tady berou přes všechno. Tak já nevím. To po mně chtějí, abych začal jezdit jako člověk najednou. To ne teda. A tady bude zeď. Subarák je první. Ne, to byl blbost. Zelený. Červený je tak vepředu, že ho ani nevidím. Tady je červený, dobře. Já ho předjedu a budu ho blokovat a to mi bude stačit. Červený, zablokovat, tak, nikam nepojedeš. Castro, jenom tak pro zábavu ho předjedu. Máme slovenský kolega. Je trošku bohobnou vozeď. Zase jsem myslel, že to zatáčí doleva. Zatím jsem spokojený. Nehodit hodiny, to by bylo blbý. Ale i tak, kdybych dojel poslední, tak by to mělo být v pohodě. Pokud nebude červený první, a to nevypadá, že se stane. Červený? Stůj! Nikam se necpi. Bych se asi měl zaměřit na to nejet na první místo, ale blokovat červenýho. Už snad nevytáhne na první. Co to tady, Castrole, zkoušíš? Já jsem to projel tak hezky, až jsem udělal... No to mám z toho, že snažím jezdit hezky, jo. Červený je čtvrtý, to je dobrý. Se nedostane na první místo snad. Castrole, blokuj ho. Ti tady pomůžu nějak. Tak. Jsem ho vyděsil určitě, přibrzdil. Strašný tady ten beton. Čím chci jet rychlejší, tím je to horší. Ale nevadí. Těší mě, že vidím červený. Hele, zase to tady zmrvil. Zase koukám ven z mapy. Ne, do hodin ne. Je zajímavý, on se umístil minule na prvním. A teď je poslední. Až ho předjedu teda. Už počítám s tím, že ho předjedu. Takže je poslední. Teď je poslední. Už zas ne. Ne, takhle se to nedá, teď je úplně jak amatér, musím prostě trošku brzdit. No, že to jsou takový rady a pak vyhraje ten, kdo to tam opře o mantinel. Na první místo stejně nemám. Teď jsem to projel jako člověk. Tady taky. Pomohlo mi to k něčemu. Úplně bych neřekl, jsem furt stejně daleko od něj. Prostě ježdění o mantinel mám vyzkoušený, aby funguje. Oni to tady projíždějí. No co je takhle, no? Zase si nadjíždím úplně kravsky tady do té zatáčky. Potřebuji 100 kol jet, abych prostě se naučil, jak tam mám jen zatáčet.
On to projel úplně krásně, a já úplně opačně. Jak se mám divit? Mohl sebrat body, jestli zatím bude nějaká trať. Teďka si narazil do zdi ty, co? Kastrole. Prostě jsem ti trošku pomohl. To se nepočítá. Nebude tady cíl náhodou. To nějaký neznámý, asi ne. No, tyhle žlutý svodidla znám. Moc dobře. Tady bude až cíl za zatáčkou. A já budu třetí nakonec. Tak to jsem ani nečekal. Třetí a ještě před červeným. Ten strakatej je zase někdy v půlce mapy. Mu to nějak nejde, ten tam je úplně omylem v tom závodě. Tak dobrý. Twin Turbo je první. Ten mě nezajímá. Celkem mám 40 bodů. A červený 29. Takže kdyby teď byl první, tak nemá šanci. Jestli teď něco je ještě. Už by nemuselo být. Už bych mohl mít zlato. Takže bonus. Šampionár bonus, takže už je konec. Tak jsem dal zlato. To mi ani tady neukážou žádný pohár. Ukážou, no proto. Jsem šampion. Sériový šampion. Něco jako sériový vrah. No. Takže jenom jsem si to jednou zopáknul. Hele, titulky. Dohraná hra. Jsem nikdy neviděl. Jenom obrázky, já jsem čekal video, když už tam dali takovýhle. Simulační algoritmus. Jeden člověk ho dělal. To je dobrý. Menu. Design out. Design filmu úvodního. Ten je pěkný. Game design. 3 lidi. Tak se mi to líbí, když to toho nekecá milion lidí, ale ty tři vědí aspoň, co dělají. Menu design, což je zase, jo, to už je nějaký složitější. Zvuky. No to je ten režisér zvuků a potom zvuky dělají 4 lidi. Ovladač zvuku. 2 lidi. Tester, jeden člověk to testoval. Nemocnice. Měli vlastní nemocnici, asi že už jim z toho kleplo, tak je tam oživovali, když to vyvíjeli. A tady jsou další testři. To už je lepší. A spolupráce. Toyotou, s Nissanem, Hondou, Mitsubishi, Fuji, Mazda, Nissan, Toyota, zase. Mugen, Railard, Mazda, Speed, Subaru, Technika, General Motors, Chrysler, Aston Martin, TVR, Bridgestone, Castrol. Speciální poděkování. Tady se víc děkovalo, než vyvíjelo. No tak Japonci. Děkuju pořád. Teď je. To poděkování neskončí asi. Bandit. Firma Bandit. To provozují banky, ne? A tady měl být film. No, video nějaký pěkný, originální, který nikdo neviděl, jenom ten, kdo to dohraje. Takže bych ho teď viděl poprvé. No, by se to asi nešlo, nevím, kolik to má. To je asi narvaný CDčko. No. Ale něco malého by se tam vešlo. Speciální poděkování ještě. No.
A teď titulky z Ameriky. Kde to dělali zase sami Japonci. A to jsou ještě ty obrázky vytýpaný z toho intra určitě, protože je to takhle hnusný. Howard Liebeskind. Nějaký Němec, ne? Zase, jeden tester, no to je manažer. No počkat, jako... Na potřebu, aby tu americkou část testoval někdo jiný než tu japonskou. Snad jedno. Překlad. A poděkování. Chevrolet. Tady píše Chevrolet a Japonci psali to druhý. Co je to druhý? General Motors. To je taky Chevrolet. Honda. To jsou dlouhý titulky. A ty, co to naprogramovali, to už odlítlo dávno a teď už se jenom děkuje. Na muzika. Chemický bratři, popel, popelnice, nebo bordel. Hele, video. Dočkal jsem se. Tak nesklamali, tak je to dobrý. No. Takže já jsem to dohrál. Akorát jsem nedojel všechny závody, což jsem chtěl. Ještě nevím teda. Když si dám Gran Turismo, já si to uložím. No jo, zlato, tak se mi to líbí. Tady si to uložím. Tak den 288. Herní den. Nevím, jak se to počítá ty dny. Asi když odjedu šampionát, tak mají spočítaný, že to trvá nějaký den. A spíš by bylo lepší, kdyby to tam počítalo odjetý kola třeba kompletně. To by bylo zajímavější asi. No, takže já bych to mohl brát jako dohraný, ale já bych to chtěl spíš dohrát úplně. Že? Tady to mám teda dohraný. Tady už nic není. Tam jsou tady ty speciální eventy, tady to mám všechno zlato. Tady mám ještě tyhle tři. Co to je? Tady je něco novýho? To tady nebylo. A to jsou zase ty tmavý věci, ale... Co to je? Dáme si to. Tak třeba tohle nahoře. GT Hi-Fi. Tam budu mít puštěný rádio asi. Komu to bude víc řvát, to auto, ten vyhrál. Hi-Fi Club Men Stage R5. Co to je? Time Trial, fuj. To nechci jezdit jenom na čas sám se sebou. A proč je to takhle speciální? Mě zajímá spíš. Protože jedu pospátku, nebo ne? Je to nějaký divný? Asi, že jedu sám, tak je to nějaký plynulejší, se mi zdá. Má asi nějakou lepší grafiku? Nebo minimálně víc FPS, protože je to nějaký jiný. I když to vypadá úplně stejně. Je to nějaký plynulý.
No tak jako to mě překvapilo, že tady je něco novýho po dohrání. No ale že to je tohle, kde nic ani nemůžu nahrát, to je na nic. Dojedu jednu kolo a je to. Nevím, jestli tu trať znám, vypadá povědomě, jako ta, kterou jsem zrovna teďka jel. Že ona může být různá, no? Oni jsou modifikovaní. Tady to bylo vždycky doleva, jo? Zavřený, a teďka je to doleva otevřený. No tak je jenom modifikovaná. No? Ale to už byla i předtím, myslím, někdy. Něčem, a každopádně se nemenovala Hi-Fi, teda. No, takže dojedu kolo. Finish. Hele, jsi to ukončil? Tak to nejezdí do kola nekonečně. Tak to je lepší. Jo, dvě kola. Takže já tady mám zajet prostě nejlepší čas za dvě kola. No, tak to je zase lepší, než kdybych tady jezdil nekonečně furt do kola. No. Aspoň něco, ale stejně o ničem. No. Kdyby tam bylo aspoň, že když dojedu nějaký čas úplně nejlepší, tak něco vyhraju třeba. Kredity aspoň. Tak by to mělo aspoň smysl, ale takhle jen tak pro sebe se tady zlepšovat rekord. To není nic extra. No. Speciál R5. R11. Podívám ještě. No. Třeba tam bude otevřená nějaká část, která předtím nebyla. To musím prostě vyzkoušet ještě tyhle dvě. Tohle, myslím, někde otevřený bylo. To je divný. To mě zajímalo, jestli to i v originálu, jak ta kamera takhle jela, jak tam bylo vidět skrz ten beton. Ale jenom tak napůl, že to bylo takový glitchovací. To asi v originále nebylo, to se mi nezdá, že by to tam takhle nechali. Tady jedu stejnou trasou, ale tamhle bude, teďka bude cesta ne doleva nahoru, ale doprava a pak tam něco ještě bude jinak. Lidičky, to neznám. Jo, teď je to doleva zavřený. Ty lidičky tam byly předtím. Mně připadá, že tady polovina věcí na té mapě vůbec předtím nebyla. To je úplně jiný cedule. A přitom to určitě je úplně stejný. Teďka to si to všímám. Nebo je to v nějakém vyšším rozlišení, že to vidím teď. Jsou ty serpentíny, co nemám rád. Tak při nejhorším tady zajedu aspoň nějaký čas, aby tady něco bylo. No takže tohle vypadá úplně jako normální tratě, akorát, že si tady zajedu čas. No. Tam to mi připadalo, že je nějaký trošku pozměněný, ale... Konec ani bych neřekl. Tak nevím. Tamhle je zase vidět úplně do města. A tady ty lidi, to tam bylo? To jsem nikdy neviděl. Přece to tam nebyly ty lidi. Ty tribuny. Prostě je to nějaký... Nevím. Asi, že tam nejsou podle mě... Buď je to úplně stejný a jenom si všechno vymýšlí. A nebo je to opravdu jiný. Je to za prvý... No tady je to moc... No jo, je to trošku plynulejší. Minimálně. Protože jak tam nejsou ty soupeři, asi tak je víc výkonu a... Na to. Na mě. No to jsem si krásně nadjel. Jako kdybych jel traktorem, tak bych se pochválil. No, jede mi to 300, tak je to dobrý.
Hi-Fi mod, tak to jsem v životě neslyšel. Podívám se na ty rekordy, když mi to tady nabízejí. No to jsou ty moje. Tady ještě nic, tady už jsem zajel. Takže tady ještě zajedu. Taky, aby tam něco bylo, pak si to uložím. A pak se zkusím ještě nakouknout do toho závodu, co bych jel příště, jestli mě to tam pustí s tímhle autem, aspoň abych věděl, abych tušil, co mě bude čekat. Jestli stavba nového auta. A učení se s ním. Tak, ještě tohle si dáme. To je ta s tou zdí R11. Určitě. A tady mi to dá i nápis loading. Předtím tam u toho jenom černo. Takže dvě kola odjedu. No. A zase tady ten glitch. A dokonce i to vypadá, že ten beton je pod tím, ten rantl toho betonu, že je pod autem, když to ta kamera jede. Přitom to je nesmysl. V tom prvním kole nemá smysl vůbec se tady snažit o nějaký rekord, protože ho nemůžu stejně udělat, když se rozjíždím teprve. No tom, je to prostě jiný, tady není pozadí, tady je jenom vzadu vidím město a nic, takhle to nevypadalo. Teď jsem si tím jistý. Chtěli ze mě dělat blbce a přitom to je opravdu jiný. Tady chybí prostě půl grafiky, proto to mám plynulejší ještě navíc. Beton. To už ale vypadá už spíš jako chyba úplně. Ale třeba to udělali proto, aby to bylo právě plynulý. A mohl člověk se tady snažit maximálně najet ten nejlepší čas, aby na to měl všechen výkon. No, takhle třeba. Se mi ani nekouří od kol. To taky zrušili. Teď to má určitě 60 fps. No jo, to bude tím. Vosekali to a přidali plynulost. Teď jsem to odhalil. Že by mi to pomohlo. Jako je to hezky plynulý, jo? Pojou. Tak, ještě jedno kolo. No, jestli tady neudělám úplnou blbost, tak ten čas bude lepší. Právě protože cílem nebo startem jsem projel rozjetej než na začátku, když se rozjíždím, ale to bude jenom díky tomu, no. Ne, protože bych to zajel dobře. Stejně to tady opřu, tak jsem to mohl jet úplně na plný kotel. Tady se zaseknu. Všechny naděje budou v čudu. Tak to bylo těsný. Tam když se zaseknu, tak stojím na místě. Teď jsem možná trošku nabral čas. Tady jsem ho ztratil. No, tak ono je to jedno, no. Tak stejně by tam bylo jenom nějaký číslo. No. To je právě ono. Je tam byl nějaký žebříček a dostaň se na čas, který zajel od nějaký auto, překonej to a dostaň za to odměnu, tak by ještě mělo byla motivace to hrát. A to vůbec není žádná práce naprogramovat. Všechno hotový, jenom tam porovnat je čas větší než tenhle čas, jestli jo, dostaň bonus. A člověk to může ještě měsíc hrát.
Kor tehdy, když neměl žádnou jinou hru. To by bylo. Takže já si to uložím. Zkusím skáknout do nějakého nového. Ten replay by byl možná taky pěkný. Nebo hezčí. Můžu to zkusit ještě. Než když je tam hodně těch aut. Zase, že to má větší výkon. Můžu to nějak přetáčet? Nemůžu. Ale něco přepínat asi můžu, ne? Kameru. To je nechci. Tohle je hezká. Bez budíku. No, tak jako... Úplná krása to není, já taky to auto nemám umytý, ono se vůbec neleskne teďka, takže je ošklivý. To na tom dělalo tu pěknou grafiku, že se ty auta tak hezky leskly, kdežto ty ostatní hry, ty měly... A ještě to tak trošku texturovaný. A ty ostatní hry to neměly, to, tyhle ty odlesky. Tak to vypadalo vždycky tak jako hnusně. Tak ještě umeju auto navíc. Než umeju, pak to uložím, aby bylo pěkný. Že ono to nevypadá, ale ono jak se špiní, tak je pořád hnusnější, hnusnější a pak si člověk říká, ta hra vůbec nějak nevypadá. A jenom proto, že to auto je špinavý. Takže já jdu semhle. Kde se tady mé auto? Tady. Kolik to stojí? 50 korun. No, teď se krásně leskne. Tak se mi to líbí. Už otázka je, jestli by se vůbec tady v tom hi-fi módu lesklo, jestli to taky nezrušili. Tak teď to znovu uložím. Podívám se na ten závod. Už jsou tam, myslím, jenom tři, který můžu vyhrát. A pak už tam není co dělat. Kromě toho koupit všechny auta, všechny vylepšit, ale to už je o ničem. A to by taky šlo udělat. Kdyby tam byl prostě, byla nějaká sbírka, že bych měl motivaci vydělávat prachy na to, abych si všechny ty auta koupil do té sbírky a všechny je měl. A abych je měl, musel bych jezdit závody. Což by byla teda už jako nuda docela, když už ty závody jsem měl milionkrát. Ale aspoň furt by to bylo něco, jakože tam mám co dělat. A taky by to bylo... Že bych ty auta zbytečně neprodával. I když by byly na nic, tak bych si je nechal ve sbírce, abych je měl prostě do toho všeho. No, takže tady máme tyhle ty tři. To jsou všechny ty tmavý určitě. Tady nepíšou nic o Japoncích úplně. Tady taky ne, ale tady bych to čekal. Tady. No tak já zkusím třeba tady do těch. Nebo tady. Ne, tady ty vytuněný. Jestli mě to tam pustí. Nepustí. Závodní modely tam nesmí. A sakra, to bude komplikace. Co tady? Route 11. Tam mě to pustí. Jo, tamhle dole je to napsaný, žádný restrikce. Tak to nemusím zkoušet. Zpátky. Hele, loading se sem vplížil. A já chci úplně zpátky, nechci jenom skipnout. Takže tady bylo žádný závodní modely, jenom licence, žádný restrikce, tady taky žádný omezení. Takže akorát tohle bude nějaký problém. No a to bude příště, bych si to dal, nevím jestli tohle nebo jedno z těch tří, takže tohle ještě bych potom dojel, nebo se o to aspoň snažil. No a tím bych považoval Gran Turismo
teprv za dohraný. Nemůžu to považovat za dohraný, když tady nemám 3 zlata, že jo? To je jasný. Takže zase příště.